Zdar, tady Staroida, vítám u experimentálního natáčení. Včera jsem to anoncoval na Facebooku, takže dneska už to je na ostro. Protože chci za spodlový době natáčet z počítače, tak mi napadlo trochu s tím zaexperimentovat, respektive protože mám nový systém, tak tam jsem si znovu stáhnul ActivePresenter software, co jsem používal, který je teďka v nový verzi úplně takový vymazlený. A nabízí tam feature přímo nahrávat přes webkameru. Zároveň mám tady nový mikrofon, respektive nový sluchátka s mikrofonem, který není nějak zázračný, ale snad bude fungovat líp než ten můj mikrofon na mobilu, když jsem takhle nahrával třeba nějaký let's play, kde bylo pískání z toho notebooku. To tenhle mikrofon nechytá trošku, ale hučí, no to možná poladí. No to je jedno. Dneska chci točit něco o designu, podlouhý době doplním playlist o designu. Ohledně novýho designu Redditu, nevím, jestli Reddit znáte, já jsem si někdy se dávno párkrát natáčel. Takže jo, to by bylo k téhle úvodní scéně všechno, teď si přepnu trochu zobrazení a podíváme se na to. Tak jsem zkouknul to první video, co jsem natočil, tam jsem mluvil trošku potichu, tak teď budu mluvit trošku víc nahlas, ono jde o to, že ještě zpět děti nahoře a tak. A když jsem to zkoušel, tak ten mikrofon to bral dobře, když jsem mluvil potichu, ale zase byste to nevnímali jako šeptání. Sorry, že teda nemám nějaký tričko nebo něco, ale to je samozřejmě, to asi nikomu nevadí. Stejně jsem v tom malém okýnku tady dole, takže prd vidíte. Tak, dneska to je o Redditu. Protože změnili design. A to je zase mála věcí, kterou když jsem zahlíd, tak jsem hnedka z toho byl nadšený. Samozřejmě, pokud Reddit používáte, tak ten nový design jste zřejmě viděli a jako nepotřebujete se o tom povídat. Ale takže spíš jde o to, že já budu machrovat, tak se vyznám v designu. Ale chci tam pozornit na nějaké věci a celkově projevit své nadšení nad tím, jak to vypadá. Teď kde jsme? Tak je původní design Redditu, pokud jste to použili, víte, pokud jste to viděli někde v mém videu. A ten je prostě ošklivý, jo, je to prostě old school design ve stylu, tady jsou gradientové butony vpravo, tady nahoře je vlastně to hlavní menu, který používáte, když odebíráte různý ty komunity Reddity, tak tady nahoře je jejich seznam. Jo, tady se to dá nějak řadit, komentáře vypadají prostě tímhle tím způsobem. Jo, jeden rys dobrý Redditu je, že si ty komunity můžou redesignovat takhle tu svoji hlavní stránku, jo. Takže zrovna Overwatch je špatný příklad, protože tam to dělají fakt dobře. Veganům se můžeme podívat. Jo, takže tohle je ten klasický jakoby styl. Když se s tím člověk naučí zacházet, tak mu to vůbec jakoby nevadí. Jo, ale je to prostě old school, starý a tak. Ještě k tomu něco říct? Asi ne, no. Prostě je to takovýhle. Je to funkční, co se týče jako těch funkcí, je to přehledný, kompaktní. Nedávno přidávali takové věci, jako že si tady můžete rozbalit ten příspěvek rovnou, nemusíte, no nedávno, před rokem a tak. Jakože postupně ten design ladili. Ale pak zřejmě na pozadí vytvářel úplně nový web, takže se tam teď podíváme. Tak jsme tady, teď jsem na mý hlavní stránce. Čím začít? Já začnu asi vpravo totiž, to je trochu zvláštní, ale když se podíváte na ten starý design, tak tady vpravo vlastně nic není, jo, tam jsou... Tady je nějaký trošku základní menu, nějaký moje zobrazení odkaz, nic tam není. Tady to využili, že tady je prostě už ta stránka využitá, včetně reklamy a i patičky vlastně webu, protože jedna z těchto věcí je, že ten obsah je nekonečný. Jo, takže tím jsem chtěl začít, protože to mě vlastně praštilo nejdřív, ale pojďme teda začít tak, jak se má zleva nahoře, tak jak jdou naše oči. Takže vidíme nový logo, který používají a vlastně začátek toho záhlaví. Tady stojí za to dodat, že pokud používáte aplikace Redditu, nebo jste používali, nebo i mobilní web, tak ten už ten nový design měl vlastně už dřív. Jo. Ale ten hlavní web ho neměl, teď ho asi... Hele, možná jsem tady objevil Ameriku, už to je funkční díl, jo, ale teď to vlastně donutili všem. Jo, tady ten starý design je dostupný na adrese oldreddit.com, jo, že už vyloženě to nutí ty uživatele se dívat na ten nový design.
Jo, ale na tom mobilním zobrazení už takhle bylo. Já jsem si teďka na svém novém služebním iPhoneu vlastně nainstaloval aplikaci a tam ty featurey jsou podobné, takže jsem to pak viděl na webu, tak mě to hned se spojilo. Tak a první, co tady je křížek, což je to boční menu, který se dá takhle rozbalovat. Pokud je menší rozlišení, což nebudu ukazovat, tak vlastně to funguje podobně jako na YouTube, jo? Že vlastně to menu se sice otevře, ale překryje ten obsah, co tam máte. Vlevo vidím vlastně všechny ty svoje odběry, které odebírám, předtím byly tady někde nahoře, což se třeba stávalo, že jich máte hodně, tak vám prostě pak tady zmizely, nebo už tady zmizely. Jo? Já jich ani tolik nemám a dokážu si představit lidi, co odebírají desítky prostě těch témat. A ono se teda pak rozbalí tady, jo, ale prostě není to dostupný. Tady je to prostě, když to je na výšku, tak si jich tam vejde mnohem víc, pěkně s ikonkou, pěkný. Přeskočím do prostředka, protože tam pro bohužel tak zásadní ceny jsou docela zásadní. Co změnili je vlastně ten způsob toho zobrazení, jak já si ty věci můžu zobrazovat. A super je, že to je k dispozici vlastně pořád. Jo, tohle je to klasické zobrazení, které jsme mohli vidět i v tom starém designu. Pak udělali ještě kompaktnější, což je úplně super, že vlastně jsou vidět jen ty názvy, je vidět počet těch lajků, počet komentářů. A nebo naopak je moc takhle dlaždicový, kde je vidět samotný ten obsah rovnou toho, o čem ten příspěvek je. Já si teď nechci scrollovat moc dolů, protože tam odebírám i nějaký morbidní humory a tak abych tady neměl nějaký škaredý obrátek. Takže já budu používat ten klasik a stejně tak se tady zobrazit vlastně ten styl, jakým si ty komentáře chci zobrazit, což tady taky bylo, ale zase trošku jinak. Pojďme skočit doprava, tady vyhledávání, tady mě strašně baví to, jak ten vyhledávací formulář, jak to vlastně není poznat, že to nemá žádný rámeček, jako prostě políčko, že jo, ale prostě je tady lupa a už to tam je vidět, to se dost používá, ale na ty bílé barvě se to fakt zajímavě ztrácí. Další nová věc, co tady je chat, to je úplně nová feature, tady vpravo se mi otvírá, tam kde já teď tady mám avatara asi. Což je nějaká úplně nová feature, kterou tam přidali, je to v nějaký beta verzi, ale tady je to na prvním místě, to znamená, že to chtějí nějak propagovat. Pošta, ta je, taky tam byla dřív, takže funguje vlastně dost podobně. Jo, ale už to začíná mít rysy, jo, k tomu se dostanu, jakoby toho starého designu, že najednou tady vidím ty starý šipičky, jo, to je taky dobrý rys toho. Jo, že tady už to je takový trošku v jiném stylu. Stejně tak psaní příspěvků, otevře se v okně novým, ne. Ale psaní příspěvků je vyloženě už v tom novém designu. Trochu upravený i profil. Respektive tady se vypisuje ta karma, kterou na Redditu máte, která dřív byla jenom z těch, jakoby kolik upvotů jste dostali za hlavní příspěvky, ne potom v diskuzích. Teď se to asi sčítá za ty pluskové příspěvky i z diskuzí a tak. Takže zase tady vidím ten svůj profil, to funguje stejně. Ale zajímavý je, že když třeba přijdu do preferencí, co podíváme, tak už se dostávám do vlastně starého vzhledu. Jo, a to se tam projeví na dost místech, takže oni přešli na novej design, ale nemají to ještě celý dodělaný. Tak. Teď se dostanu asi k tomu hlavnímu, ještě jenom zmíním, stejně tak, když vytváříte ten post, jsme se koukli, a když chcete vytvořit komunitu, čili nový Reddit, tohle je taky dobrá změna, kterou si člověk nevím, jak moc uvědomí, ale dřív se ta komunita, se jim říkali subreddity, jako byl Reddit, je ten hlavní web, a subreddity jsou ty jednotlivé diskuzní místnosti nebo ty komunity, a teď už tomu právě přímo říkají komunity, protože vlastně už to není portál o tématech, ale vlastně o komunitách, protože se tady tam združuje miliony lidí, že jo. Takže tady je Create New Community, tady je Create Community. A zase, když chcete vytvořit vlastně nový subreddit, jo, je to i furulo subreddit create, tak je to zase starý známý design. Jo, to je tak trochu škoda. Nevím, proč to tak urychlili, jestli jdou na burzu nebo něco. Ale prostě není to dotažený všude. Pojďme k tomu hlavnímu, což je ten vnitřek, jak fungují ty odkazy, což mě dost pobavilo. Já jsem byl zvyklý fungovat tak na starém designu. Když jsem si otvíral nový odkaz, tak jsem klikal rovnou na komentáře, protože jsem chtěl vidět tu diskuzi. A zároveň, když jsem otevřel ty komentáře,
tak vidím i ten příspěvek a rovnou vidím tu diskuzi, protože ten Reddit je hodně o té diskuzi. To když udělám tady, nebo takhle, když jsem si to otevřel takhle za prostředním tlačítkem na novém okně, tak to funguje podobně. Ale ono to funguje totiž stylem tak, že když na to já kliknu, tak se mi to otevře vlastně takhle v overlay, v okně nad tím, kde mám celý ten příspěvek. Tady někdo udělal nějakou veganskou buchtičku, no super. Jo, s tou diskuzí všechno. Můžu to zavřít a jsem tam, kde jsem byl, jo. Tohle je jeden z, prostě, z jakoby principů designu na webu. Asi to teď, no je to, použili to dobře. Tak ví to, že jste uživatel, tak byste se neměli ztrácet jakoby v tom, kde na tom webu jste. Takže tady vlastně, když na to kliknu, tak já zůstanu tam, kde jsem byl. A ta stránka zůstane otevřená, což je třeba super, když si odskrolu někam dolů. Otevřu si příspěvek, zavřu, jsem furt tam, kde jsem naskroloval, jo. Že vlastně furt jsem na jednom místě. Ale když si to otevřu v novém okně, tak to je samostatný okno, není to overlay. Tak je dobrá věc to, že vlastně Twitter začal o tom, že se tam sdílely odkazy a k ním se dalo diskutovat. Ale teď vlastně přešli na to, že i když tam někdo nasdílí nějaký odkaz, když si najdu tady nějaký z českého subredditu příspěvek. No tak já přejdu přímo na R-česky. Tak na tom, tam se většinou sdílejí nějaký odkazy prostě na nějaký články, jo, třeba tady o tom pilu s Babišem. Takže když na to kliknu, na starém Redditu to bylo tak, když jsem na to kliknul, tak mě to přesměrovalo na ten odkaz. Ale tady mě to primárně vezme zase do té diskuze, jo, že vlastně se přesně přesunul ten fokus z toho odkazu na tu diskuzi. Dokonce teď, když bych chtěl na to přejít, tak si musím kliknout na tenhle malý odkazík, abych vůbec si přečet to, na co to odkazuje, jo, což je hodně zvláštní. Možná když kliknu i na ten obrázek, jo, tak to funguje taky dobrý, nemusím jenom na ten malý. Jo, ale primárně, když na to kliknu, tak se mi v overlay otevře komentář, nebo ta komentářová sekce, což je úplně super. Jo, můžu odsaď se dostat vlastně na ten samotný příspěvek, článek. Takže jo, to by k tomu bylo asi všechno. Design je samozřejmě super, baví mě to. Není to jak na YouTube, kde taky je zavedený nový design, jo. Jak vidíte na mém YouTube, tak já jsem na něj nepřešel. Protože mě se zase tak moc nelíbí, je takový roztahaný, je tam spousta volného místa. Jako je to, funguje to, asi na něj časem přejdu, jo. Ale mám rád tenhle starší, protože je takový kompaktnější, menší fonty. Více v tom vyznám, jo. Ale ne, ten Reddit, ten mě baví úplně od začátku, protože prostě před tím, jak vypadal, tak to bylo takový ošklivý starý a člověk to používal prostě čistě kvůli tomu, že tam ty diskuze jsou super, ty komunity tam jsou super a teď k tomu dostali ještě takhle nový pěkňoučký design, jo. Je takový hodně na krásu, snad nestratí se tím ta funkčnost, ale myslím si, že ne. Tak jo. Budu se přetokávat, jo, přetvaknu se ještě. Takže jo, to by bylo k tomuhle videu všechno. Pokud tady používáte, tak mi napište do komentáře, jak se vám ten nový design líbí. Pokud se vám moje video líbilo, hoďte samozřejmě like. A pokud vás tohle vůbec nic nezajímalo a dokoukali jste to až sem, tak jako respekt pro vás, protože vlastně to je video celkem o ničem. Já jsem rád, že jsem si zkoušel tady tenhle ten layout s tou webkamerou, což samozřejmě neznamená nic, co by se týkalo streamování a tak, o čem jsem občas mluvil, protože ta webkamera je docela mizerná, jo. Proto jsem v takovém malém rámečku teďka, ne přes full screen. Ale nějakým způsobem se to, myslím, podařilo. Takže jo. Takže díky za dokoukání a uvidíme se u nějakého dalšího pořádného videa. Čau. Teď jsem chtěl nahrát nějaký outříčko totiž. Ne, že z nějakého důvodu mě vyrostlo pár zase odběratelů. Podle mě to za to může her Adolf, takže díky Adolfe, protože ty jsi dělal vlastně tu reakci na Marka Chlípka teďka a hodně jsi tam mluvil o mně, takže jestli kvůli tomu lidi přišli, to je jedno. A ještě jsem mě to chtěl říct. Jo, že jsem zkoušel nahrávat dneska Let's Play, taky přes webkameru a přes tenhle mikrofon, přes X-Split, ale nějak to nedával ten můj komp, tak zkusím nějakou jinou verzi a bude i nějaký Let's Play. No a to už je fakt všechno.